Sportovní hala základní školy Čapkova v Klatovech se proměnila ve fotbalovou arénu. Proběhl tu 4. ročník turnaje mladších přípravek. Teprve podruhé to hrajeme systémem na mantinely, kde se hraje 3 hráči bez brankáře. Tenhle ten systém je trošku jiný, než obvykle bývá. Hlavním takovým tím krédem by mělo být, že hráči by měli hlavně střílet goly, útočit, nemyslet na obranu a trenéři by jim neměli těmito defenzivní úkoly příliš zatěžovat. Že v tomhle věku by kluci hlavně měli mít radost fotbalu a hrát a k tomu patří hlavně ty góly. Na turnaj jsme si pozvali kvalitní mužstva, 2 týmy z Viktorie Plzeň, pozvali jsme si tým z Písku, z Rokycan, z Domažlic, z Přeštic a samozřejmě jsme nezapomněli ani na hráče tady z okresu Klatovy, takže jsou tady Luby, se kterými sousedíme, hrajeme s tím hodně často, Nýrsko, Horažďovice. Jako pořadatelský tým jsme postavili 2 týmy, rozdělili jsme je zhruba podle nějaké hráčské výkonnosti na 2 poloviny a uvidíme, jak se klukům bude dařit. Soupeře mají těžký a právě proti těžkým soupeřům můžou ukázat, co umí a co se při tréninku naučili. Já vyjdu z toho, jak je organizovaný ten dnešní turnaj tady v Klatovech. Má takový specifický pravidla, hraje se 3-3, bez brankářů, auty se nehážou, vyvádí se nebo přihrávají. A tahle organizace se nám moc líbí a tak to ukazuje to, jak by se s takovýhlema malýma dětma mělo dělat. V podstatě nám jde hlavně o to, aby děti co nejvíc hrály s balonem, proto jsme přivítali tu účast tady na tom turnaji, která je na tom založená. Jde o to, že ty děti jsou pořád v kontaktu s míčem na co nejmenším prostoru, což vede vlastně ke zlepšování těch dovedností v situacích 1 na 1, vede to k tomu, aby děti hrály pokud možno co nejrychleji s balonem. Tady v podstatě získávají ty základní, nebo měly by získávat ty základní správné návyky a ty se potom samozřejmě věkem a další prací trenérů prohlubujou. No a měli by vést k tomu, co nám dneska náš klub předvádí, řekněme, na evropské scéně. Teda trénujeme v Plzni 3krát v týdnu, pokud se k tomu potom přidá nějaký mistrovský utkání těch soutěží, který hrajeme, tak 3krát až 4krát a snažíme se v rámci nějaký zlepšený konfrontace s klubama, hlavně z Prahy. Všichni kluci bez rozdílu umístění, protože tadyhle v téhle soutěži nejde o to, kdo bude první, ale o to, aby si všichni zahráli, takže všichni dostanou zlatou medaili, dostane každý tým pohár. Na oběd jsme jim dokonce připravili každému půlmetrovou pizzu a první 3 týmy myslím, že by mohli dostat ještě dort, ten snad dojede. Pan trenér je nejlepší pan trenér, protože mi dovolí vždycky hrát a vždycky mě dává do útoku. A to je všechno. Každý, kdo by chtěl vzít svoje dítě na fotbal, aby si zahrál takhle pěkný turnaj, tak může a informace o tomhle turnaji a o dalších věcech v dění v našem klubu najde na stránkách www.fotbal-klatovy.cz. Na úplný závěr dodáme, že vítězem turnaje se stalo družstvo Zlub.